Dobrý den, dobří lidé, ahoj kamarádi, ahoj přátelé, ahoj kupmeni, srdečně vás zdravím u 9. dílu Harmonie. Zahoď strachy a najdi odvahu a nové odhodlání. Je vlastně 9. díl, kdy se nacházím v Jirkově, maluju obraz na městský dům Pražák na jeho fasádu o velikosti 72 metrů čtvereční, kde průběžně informuju o mých krocích a zároveň svou tvorbu prolínám filozoficky se životem. Takže harmonie, dnešní téma. Harmonii jsem vybral záměrně, protože se přiznám k svým chybám, jak životním, tak při tvorbě toho díla, třeba na Pražáku. Takže k harmonii patří vlastně chyby. Proč? Protože vlastně to je ta dualita. Jo? Dobro a zlo. Je to ta rovnováha, ten soulad, souznění, souzvuk. Jo, prostě harmonie patří k životu. Proto to dnešní téma. Dělal jsem chyby různý jako mladý, a to jsem vám tady i říkal, a jako já je tady nebudu ani nechci prostě nějak zveličovat. Každopádně je to dobrý, že děláme chyby v tom životě. Protože potom člověk se má z čeho učit. To je ten ping-pong. Dobro, zlo, dobro, zlo, tik, tak, ping-pong. Jo? Protože kdyby to zlo nebylo, tak bychom si toho dobra ani nevážili. Tak, právě na té fasádě, včera, když jsem dodělával šablony, s Jendou jsem dělal ty nejhorší, ty nejsložitější, za což jsem velice vděčný, protože bych to fakt sám nedal. Jo, na to opravdu potřeboval jsem minimálně 3-4 ruce, abych to prostě si přidržel v tom větru, v tom dešti. Jo, a teď prostě u té brány a u toho schodiště to bude jako ještě pěkný, až to budu vybarvovat, ale to už bude jenom hrátka s barvama. Jo, tak jsem prostě zjistil, že vlastně, i když jsem to ty šablony měl tady rozložený na podlaze v tělocvičně, protože nikde jsem je nemohl rozložit, protože 40 metrů čtvereční nenajdu nikde takový krásně rovný čistý prostor, abych tam srovnal ty šablony. Tak jsem zjistil včera na té fasádě, že tam mám zásadní chybu a že to mám posunutý, tu jednu šablonu, ale jako vodost. Říkal jsem si, Hergot, tak to je jako mazec. Chviličku jsem si nadával, jako jak jsem to mohl přehlídnout a tak dále, že? Ale pak jsem si uvědomil zase, že to je správně. Jo? Že do toho díla dám trošičku něco jiného. Jo. Takže vlastně včera jsem objevil docela jako zásadní chyby, jo. Ale myslím si, že tím právě ten obraz bude zase jedinečný. Tím, že jsem vlastně v mládí chyboval a ještě nedávno a vlastně si myslím, že se nepovažuji za žádného světce a myslím si, že budu chybovat až do smrti, protože chybama se člověk učí, tak mi došlo, že vlastně už takový nechci být, že chci být kladnou, harmonickou součástí toho celého bytí. Bytí na zemi, souznění s přírodou, s lidma, s kolektivem.
s planetou, s vesmírem, se zemí, no prostě sám se sebou. Takhle mi vlastně došlo té harmonii, že když na tom obraze se člověk na to podívá, vidí, tamhle je nepřesnost, tamhle je křivost, tamhle je nedotah, tamhle je něco, tamhle to je trošku jiný, tamhle je trošku jiná barva, jo. A spousta lidí by prostě vzali štětec a už by ho zahodili a to plátno by roztrhli, já nevím, kde si, co si. A já vám chci říct, že můžou být 10 000 špatných tahů, 100 000. Ale když u toho vydržíte a uděláte 100 000 a miliony dobrých tahů, tak vznikne ta harmonie toho díla. Vidíte tam ty chyby, které tam prostě musí být. A uvidíte tam i to, co prostě ten dotyčný umělec tím chtěl říct, což je fantazie. A tím právě dílo je dílem. A já se vás chci zeptat teď. Kdy se chcete vrátit k tomu, co vás naplňuje, co vás baví, co vás dělá šťastnými? Kdy? Poznáte vlastně tu svoji správnou chvíli štěstí? Víte, každý den máme, my všichni máme tu správnou příležitost. Teď a tady. Teď zrovna dýchám, teď mi tluče srdce, teď žiju. Nevíme, co bude za hodinu, za dvě, za den, za týden, za rok. Víte, právě proto my takhle žijeme duálním životem, harmonickým bychom měli žít, aby jsme se poučili z té minulosti, aby jsme našli tu sílu. My všichni musíme si totiž věřit, protože ten největší nepřítel je v nás. To je jak s tím vlkem. Máme v sobě dobrýho vlka a zlýho. A je jenom na nás, kterého my tím svým jednáním, chováním, činy krmíme. A mně došlo, že prostě nechci krmit zlýho vlka, aby kolem mě byli lidi nasraný, aby brečeli, aby si trhali vlasy. A tak jsem začal kamarádit s tím a krmit toho bílýho dobrýho vlka. Musíme si totiž uvědomit, že je to jenom, ale opravdu jenom v naší hlavě. Víte, potom nastane ten čas, kdy si řekneme, my všichni, v tu osudnou chvíli, co jsem udělal, aby byl šťastný. Že jsem svou vlastně nejlepší část života nechal proplout mezi prstama. Víte, každý nádech teď a tady je ten největší dar, tak proč ho nevyužít? Proč nedělat ten svět krásnější? Proč nežít v harmonii? Musíme prostě všichni, bez výjimky, bychom měli probudit v nás
každý v nás toho bojovníka. Ne, že půjdeme do ulice a budeme se prát jako zběsilí. To není ten bojovník. Bojovníka sami ze sebou. Protože v nás, v naší hlavě, je to dobro a zlo. V naší hlavě je to peklo a božství. V naší hlavě je to nebe. A musíme dělat takové věci, co ostatní nedělají. To nás dělá prostě lepšími lidmi. A prostě to chce velkou práci na sobě. Zvítězit nad sebou samým. Spousta lidí mi píše, oslovuje, mistře. Já se prostě za mistra nepovažuji. Ani v nejmenším. A docela mě to jako mrzí, že si to někteří myslí, protože já jenom jsem a dělám to, co chci dělat a co mě baví a naplňuje a je pro mě velkou výzvou, a co ostatní nedělají. Víte, právě ono v dnešní době nás masírujou samou virózou, samou nemocí, budí v nás strach, nedůvěru v druhých. A když se jim nedaří totok, tak prostě nás masírujou válkou. Ale musíme si přiznat to, že my stejně jednou umřeme, dřív nebo později. Jakým právem druhýmu kurvíme život a jakým právem se obáváme sami o sebe, když prostě naše bytí, náš život je prostě v tu danou dobu teď a tady vytyčen. Když my jej tady žijeme, tak ho musíme žít opravdu tak, jak nejlíp umíme. A ne tak, jak chtějí druzí. Z toho už jsem dávno vyrostl. Proto vás prosím, víte, žijte v harmonii. Ne, nadarmo takhle ty videa dělám, takhle chronologicky, jak jako sběročas nebo sběročas z toho videa, té tvorby, tak i prostě ty moje oduchovnělý filozofický keci pro někoho. Ale opravdu, když jsem natočil první díl, jo, Zahoď strachy, tak vlastně už jsem věděl, že prostě se musí dělat chronologie. Musí se dělat, nebo že musím dělat prostě, že musím najít to odhodlání, to je ten druhý bod. Pak, jako, to je jedno u čehokoliv, co vás baví, co děláte, jestli je to studování jazyků, ať je to prostě sportování, ať je to umění, ať je to vaření, ať je to prostě cestování, cokoliv, co vás nabíjí, co vás prostě posouvá dál, co vás dělá šťastnými, tak v životě byste měli znát tyhle ty nějaké svoje vlastní hranice, svoje vlastní body, vytyčení hranic. Jo? Prostě já nevím, od kdy do kdy budu dělat tady to, kdy mám na to čas, kde to budu dělat, že jo? Potom vytrvalost, že spousta lidí nemá tu výdrž, nenajdou v sobě vytrvalost, chtějí všechno teď a tady a netuší, že prostě ten největší dar je až za tím horizontem, kdy oni to radši vzdají. Spousta lidí prostě v tu chvíli
přepne své síly a pak to vzdá. Neříkám, že všichni. Je spousta a taky znám mnoho lidí, kteří prostě svým způsobem jakoby jdou přes mrtvoly. Prostě bolest, nebolest, únava, neúnava, vědí. Jsou přesvědčení s tou svojí vírou. Prostě ví a tak to dávají. No, nebudu si nic nalhávat. Myslím si, že k tomu k ním taky patřím, protože spousta lidí mi říká, hele, vy jste blázen, v tom počasí, na tom lešení, to by nikdo nedal, teď fouká, teď prostě, teď je kolem nuly a tady to, jo, a je fakt, že občas se klepu a nemám boty a já nevím, kde si, co si, ale od nohou mi zima opravdu není, jo, ale většinou je mi spíš zima od štětce a od barvy, který držím v ruce, jo, a stejně vlastně teď jsem maloval vždycky jenom až když bylo nad 5 stupňů Celsia, protože vlastně s těma barvama kejm to jinak ani nejde. Ani to nechci riskovat. Byly na to moc drahý, abych je trošku zničil nějakým svým jiným blbým způsobem. Pak k tomu vlastně patří, cokoliv děláme. Tak dělejte prosím s láskou. Ono to pak z toho vyzní. S kýmkoliv bavíte, cokoliv, prostě jakkoliv jednáte, jo. Nebo cokoliv tvoříte, tak potom to z toho vyzařuje. A vždy si uvědomte, že prostě se nemusí objevit ta nejpříznivější cesta. Ta nejlepší, nejdokonalejší. Ale je jenom na vás, jakou cestu vy si vyberete. A žádná cesta není špatná. Žádná. Jenom je některá lepší a některá horší. Ale žádná není špatná. No a když potom jste na té cestě, tak to dělejte s pokorou. A když to děláte s pokorou a jste na té cestě a vlastně už vidíte za sebou nějaký výsledek, třeba ten, že jste stali z postele, tak buďte vděční. Takže toto video je o harmonii a já jdu, přátelé, na lešení. Tak, jsem na místě určení. No vidíte, sice nám nějak počasí moc nepřeje, nicméně určitě se dají dělat nějaký jiný věci, takže já zase si musím najít takovou cestu, který bude vyhovovat to, co momentálně budu dělat. A abych zároveň trošku s tím počasem, aby s tím obrazem trošku pohnul. Protože počasí nám nepřijde, tak nemůžu malovat, tak budu dělat aspoň obtahovat kontury a dodělávat nějaké chybičky. Každopádně zase slyším, tyhle, vyprdni se na to, je takový počasí a makový. No, kdybych poslouchal ty řeči, tak vlastně nejsem tam, kde jsem. Takže schutí do toho a půl je hotovo.
Tak, střecha je v základu. Myslím si, že jsem dneska udělal zase kousíček dost kvalitní práce. Tak přátelé, teď jsem dorazil, je 8:30 a dneska si myslím, že jsem ukázal zase kus bojovníka. Jo, prostě přes všechnu tu slotu jsem zůstal na tom lešení a dal jsem to a udělal jsem kus práce. Jsem vděčný za to, že mi to šlo od ruky a že chvílema bylo fakt tak nádherně, že ta barva krásně zasychala. Takže to asi dnes všechno k té harmonii. Jestli se vám toto video líbilo, tak sdílejte, jestli ne, je mi to jedno. Každopádně si myslím, že až to potom celý sestříhám a udělám z toho časozběr, tak to bude asi dost dobré videjko. Tak když tak sdílejte, lajkujte, opatrujte se, mám vás rád. Krásný večer, ahoj.